Móda má tisíce podob. Podobně jako pojmy vkus, krása, elegance a další, znamená i móda pro každého z nás něco trochu jiného. Právě na tuto mnohoznačnost módy reagují svojí originální nabídkou módní butiky, jako je Ateliér Donát, za kterým stojí jeho zakladatelka Ilona Donátová. Ateliér Donát si za 20letou historii na trhu vybudoval zvláštní pozici. Móda pocházející z dílny Ilony Donátové nese osobitý rukopis s důrazem na luxusní materiály, zajímavé střihy z vlivy kubismu, futurismu nebo art deco, rukodělné techniky, inovativní detaily, nečekané kontrasty a především lichotivé zdůraznění předností každého typu postavy. Já už jsem jako malá holka chtěla dělat oblečení, který bude maličko jiný než běžně nabízené oblečení v supermarketech a v konfekčních obchodech, takže je to oblečení se specifickým rukopisem, návrhářské, z materiálů, které jsou vyráběny pouze pro naši značku, takže ty materiály, na většinu materiálů spadá exkluzivita, to znamená, že já si třeba i tkaniny, i pleteniny vymyslím, neříkám, že úplně od oček, ale vymyslím si nějakou vizuální představu, jak ten materiál má vypadat, jakou má mít barevnost a z toho potom dále zpracovávám tu kolekci. Samozřejmě ty materiály musí splňovat moderní požadavky dnešní současné doby. Já sama osobně miluji sportovní materiály, ale pro svůj ateliér vybírám přírodní, protože na tom naše značka vznikla. Nicméně i do těch přírodních materiálů již po nějaký čas vkládáme elastomery, polyamid, občas i polypropylen, tak, aby ty materiály šlo stabilizovat a aby držely tvar a formu. My máme vlastně ty nůžky zákaznic u nás jsou velmi otevřené. Jednak je to, co se týče velikostí, jsme schopni obléknout dívku na promoci, na svatební šaty, ale zrovna tak její maminku i babičku, čili jednak je to široká škála věkových kategorií a dále teda se zabývám speciálně moletkovou módou, to znamená módou pro dámy, které mají nějaké to kilčo navíc. Ale výzvou pro každého výtvarníka je oblíknout manekínky samozřejmě. Návrhářka Ilona Donátová dokázala během posledních 2 dekád díky kvalitě a unikátnímu stylu svých oděvů rozšířit své podnikání na Slovensko, do Rakouska a do Německa. K dlouholetým zákaznicím ateliéru Donát patří i známé herečky Květa Fialová nebo Naďa Konvalinková. Ja ateliér Donát predávam odevy, ale začala som vlastne ako zákaznička. Takže ja keď som si Donáta objavila, pre mňa sa otvoril úplne nový svet, proste veci, ktoré boli komfortné, pohodlné, nadčasové. Takže ja ako zákaznička veľmi, a ja myslím, že aj naši zákazníci, pretože ja už teraz som v tej pozícii to, že predávam Donáta, predávam ho v 3 predajniach na Slovensku a myslím si, že s veľmi dobrým ohlasom.